Jdete u naší dopravní agentury, jsme rádi, že jste si vybrali zrovna. Nejlevnější taxi. To neříkám. To v žádném případě... Levný to nebude. Já bych řekl naopak, levný to nebude. Co ty? Práci. Pohoda, my jsme doteď měli poradu, takže... No tak vy se radíte všichni. No, to je pořád. Hele, vítáme tě u nás. Zadní prostor otevřen, tak ještě Tomáš vyskočí a zabouchne zadní vrata. Mluváme se, budeme muset přerušit let. Nechali jsme otevřený zadní dveře, takže nevím, to bychom asi neodstartovali. Jako. Máme tady trošku potlak. Jak nemusí. On nemůže chytnout bílou. Nemáš tam cedru. Jako kdyby tady toho bylo málo bílýho okolo, viď? No tak jsi na Černiáku tady domů. Právě. Nevím, jestli si teda vysílat to. No úplně ne. To bylo trošku na hraně. To bylo trošku přes čáru. My tě tady vítáme, Jarda Filsák, náš kámoš, který dělá spoustu zajímavých věcí a my jsme se teď potkali vlastně loni na metrostavení cyklomaratonu. A na lítání ještě taky. A vlastně na lítání, my jsme vlastně tak, se skamarádili tam a tam my se skamarádíme skoro každý den, takže ty nejsi velká výjimka, což je skvělý. No a my jsme tě dneska ukradli tady v asociaci paraplegiků, kde pracuješ, co tam vlastně děláš? Já dělám web Vozeň Map, mobilní aplikaci, která mapuje bezbariérový místa. Jak to vlastně funguje? Je to mobilní aplikace, stáhneš si to do mobilu a když jsi třeba v cizím městě a chceš se jít někam najíst a tak a nechce se ti to zrovna zkoušet a objíždět každou restauraci zvlášť, tak si najedeš do té mobilní aplikace a ona už ti ukáže. Jo. Co je, kde já samozřejmě tyku dělám blbýho, ale vím, jo, je ale jim třeba to říct. Je mi to jasný. A používáš jí? Používáme to, no, čas od času, jo. Ty to možná nevíš, ale ty to chceš, že s náma absolvuješ několik akcí, které to dělá. Vím zatím o jedný. Možná o dvou, když počítám cyklomaraton. Vidíš. A těch je mnohem víc, a neboj se, jsi velká hvězda tam. Ale my jsme na to nějak navázali, aby jsme vlastně řekli, co jsi vlastně za člověka, co jsi za, jaký jsi kluk. A tak já jsem tě potkal jako člověka, který je... strašně pozitivně naladěný, strašně prostě tahoun, neustále úsměv na Artu, ale jak jsem se o tebe dočet, tak ono to tak vždycky nebylo, že jo? Že jsi si prošel nějakou takovou docela poměrně těžkým obdobím. Desetiletku. Takovou desetiletku. To já úsměv na Artu jsem měl asi v té desetiletce, si myslím, ale... Ale to byla podpoření něčím jiným. A asi tak, no. Co se ti vlastně stalo jako člověku, který teď víme, sedíš na vozíku, že jo, to je jasný, to vidíme a jak si na tom vlastně, co se vlastně stalo? Co se vlastně stalo? Bylo mi 12, dostali jsme vysvědčení a jsem kluk ze sídliště z menšího města ze Zlína a tam je tam takový sídliště něco jako Černý most, samý panelák, tam jsem vyrůstal, takže jsme dělali hodně blbostí jako kluci, asi jako každý. A mezi panelákama samozřejmě jsme začali docela brzo i pít a dělat různý takové blbosti. Takže... No v tom pně to je sama Slivovice, ne? Jo, to taky, už, taky no. Kují, tak ne? Ono je to vedle Vizovic, že jo? To se tím kojí. Takže tak. No a dostal jsem vysvědčení a šli jsme to trošku zapít s kámošema, že je konečně konec roku a že začínají ty prázdniny. A já teda každý prázdniny jsem měl nějaký úraz od zlomených rukou přes nějaký rozbitý hlavě a tak, byl jsem takový poměrně živý dítě. A nenapadlo mě nic lepšího, než si vylíst na sloup vysokého napětí, no, ten večer. Že jsem tam měl kámoše, který vždycky jsem měl starší kamaráde, který říkal, ať tam nelozím a nedělám kraviny, že mě to kopne. Já jsem říkal, že to je blbou, že když se nedotknu drátů, že se přece nic nemůže stát. No, když tam jsi jako vrabec, tam hopneš. Tam vidím ty ptáky. Že tam já jsem chtěl vylízt jenom na ten sloup, nechtěl jsem se dotknout drátů. Lozili jsme různě po komínech, po hromofurech, po stromech, když byly pod nějakých rozestavěných stavbách a tak dále. Tak jsem si chtěl vylízt jenom na ten sloup. Ale co jsem tehdy nevěděl, že tím, jak je to vysoký napětí, že se stačí jenom přiblížit k tomu a že to hodí oblouk a kopne mě to. Což se stalo. Naštěstí
štěstí, neštěstí ten proud mě odhodil a schodil mě z toho sloupu, na čem jsem se zlomil páteř. Hmm. Takže mám vlastně popálený ruce a zlomený dva hrudní obratle. Já jsem teďka viděl nedávno video o nějakém klukovi, který udělal to samý. Asi nějaký starší už. Hmm. A ten přišel o obě ruce úplně jako od začátku. Já jsem to viděl teď taky, no. Jak tam upozorňovala nějaká paní na to, já jsem se na to koukal. Já taky, no. Já právě taky, protože jsem to neznal, no. A ten to si ještě teda skončil relativně, jak se říkáš, štěstí, neštěstí, dobře, že máš ruce. A jak jsi říkal o tom, že každý prázdniny nějaká zlomenina nebo něco, tak tento rok jsi se překonal, že? Přesně, to bylo přesně. Dobrý. No, to byl takovej, to bylo vyvrcholení mi kariéry. Právninový. Měl si štěstí, neštěstí, jak ty říkáš, ale samozřejmě ty ruce vidím, že prostě nějakým způsobem poškozený jsou, protože jsi teda vlastně kvadruplegik, že? Proto tak, na vozíku všude proto mám napsaný, že jsem kvadruplegik, když tak originál, vůči obratlům to tak není. Jo, jasně. Protože samozřejmě jsi hromotluk neskutečný, máš ruce jak nažraný had a je to prostě skvělý, je to úžasný a hlavně ten tvůj pozitivní pohled na svět. Samozřejmě stát se může cokoliv, jako kluci jsme dělali spousta hovadin a hloupostí, že jo, a bohužel některý ty náma jsou celý život, ale proto ten život nemusíme úplně zavrhnout, že jo. Proč nedělat věci, které nás potom budou bavit. A ty jsi se vlastně na něčeho pustil, nebo nepustil jen tak náhodou, protože už před úrazem jsi se pustil toho, že jsi byl, protože jsi kluk narostlej, tak jsi začal dělat rugby? Začal jsem dělat rugby. Kromě jiných sportů jsem ještě taková ta generace, že jsme dělali všechno možné. Hráli jsme s klukama furt něco. Ještě nebyl Facebook. Přesně tak, furt jsme byli venku a hrálo se všechno. Ale mimo jiný mě můj starší brácha, když viděl, co dělám za průfery, tak asi ho napadlo, že by pro mě bylo dobrý zkusit nějaký sport, kde se trošku vybiju a unavím a přitáhne na první trénink rugby, no, ve Zlíně. Kde mě to hned neskutečně chytlo a hned na prvním tréninku jsem věděl, že je to super, no. Jo, jo. Ale zhruba pár měsíců na to, zase 4-5 měsíců na to se mi stal ten úraz, takže jsem v tom dál nepokračoval a k rugby jako takovýmu, ale rugby vozíčkářem, k týmu jsem se vrátil až následně po 10 letech. Právě zas po nějakým tom období, co si naznačil, kde jsem spíš chodil po párty a studoval jsem, teda ještě dodělal jsem si základní školu, následně střední školu a tak dále. Ale ono samozřejmě, ta rekonvalescence v tom případě byla poměrně hodně dlouhá, že jo, protože ty zranění byly opravdu hodně značný. Dva roky to trvalo, než jsem se vrátil do školy. Takže bychom mohli možná mít ten zvýšený prst a říct to, varuj se hazardu, vzpomeň se nerdu, že by se to možná hodilo, v tom případě se to hodí asi, že určitě. Já teda ještě, když navážu na tohle, tak v České asociaci paraplegiků jezdím s programem Banal Fatal, což je prevence úrazů, kdy jezdíme po základních školách a právě se snažíme s těma dětma mluvit o tom, jak vůbec komunikovat se svým strachem a kdy je dobrý se překonat a kdy je naopak dobrý poslechnout ten strach a vykašlat se radši na to a jít od toho pryč. A myslím si, že jsem zářným příkladem, kdy co dělat. Jo, takže snažím se i to negativní otočit tady v tu pozitivní věc. Rugby vozíčkářů, mohl bys nám to trochu přiblížit, protože myslím si, že spousta lidí a upřímně ani já jsem po sebe nevěděl, co to vlastně rugby vozíčkářů je, pro koho to je, jak se to hraje, v kolika lidech a tak dále, jakou hrajete soutěž. Určitě můžu. Tak za prvý rugby vozíčkářů je ten nejskvělejší sport, co může být. Já samozřejmě to jsme čekali, to jako víme. Odpromuj to. Tady to jsme samozřejmě zrovna věděli. Že jo. Tak především rugby vozíčkářů můžou hrát jenom kvadruplegici. Říká, je to spoura kvadruplegiku. Je to spoura kvadruplegiku. Vzniklo to v Kanadě tak, že kluci kvadruplegici byli odmítáni paraplegiky, který je nechtěli brát na basket, protože tam byli k ničemu. Tak vymysleli sport, jako je kvadrurugby. U nás se tomu říká kvadrurugby, ale jinak se to jmenuje kvadrugby, čtyřkový rugby, vovíčkářský rugby. Wheelchair rugby. A nebo taky motherball, tedy zabíjená. Nebo nevražený míč. Já jsem to někdy viděl, tak jsem to docela pochopil, proč se to tak jmenuje. Přesně tak. Hraje se to na basketbalovém hřišti, v tělocviči, na parketách, na speciálně upravených vozících, které jsou tak jako upancéřované. Hrajou to 4 na 4. Je tam povolený
jak kdyby kontakt, ale ten kontakt, my tomu říkáme, že je to jenom kov na kov, takže pouze kontakt vozejkem, tím vozejkem se může téměř cokoliv, tak je to nějak omezený. Takže ten náraz tam je, ale nesmíme se sebe dotknout tělem, což povolený není. Hraje se to na 4 čtvrtiny, 4x8 minut, jeden ten zápas čistýho času, teda, takže jeden ten zápas trvá tak hodinku a půl zhruba. Co k tomu víc říct? Soutěže tady možná, je Česká možná, liga možná reprezentace. Možná bylo dobrý říct, co je vlastně smyslem toho, jo? Co je smyslem? To by bylo možná fajn. Že je potřeba vyrazit toho druhého z vozejku. To... A on je to prakticky princip té hry, nebo každej to hraje kvůli tomu. Vybírá, že jo? Přesně, každej to hraje kvůli tomu, že chce sejmout toho druhého. Ale jinak smyslem té hry, hraje se to s volejbalovým míčem. A smyslem té hry je převíz ho přes čáru, což znamená jeden bod. A je to velmi rychlá hra, ty zápasy končí výsledkem třeba 50-40 a tak dále, takže... A když si můžete přehazovat nějak nebo podávat si ten balón, tak... Přesně, každý 10 vteřin se musí zadriblovat nebo přihrát. Není to jako v klasickém rugby, se přihrává jenom dozadu, může se přihrávat i dopředu. A jinak ty pravidla hodně vychází v basketbalu, jsou tam také vteřiny, do 40 vteřin ten tým musí skórovat, do 12 vteřin musí přijet půlku. Ale máte taky u vás týmu ten pokřik, jako mají ty novolozenďáni? No, my máme trošku jiný pokřik. Pokřič. A... Co děláte? No, my jsme rugby mrdat. To jsem vypípal. To jsme možná měli vědět dřív, než to řekneš. Takže tak. To je náš... Teď to bude od 18 na ten díl. To je náš pokřik teda. A po 22 hodině a od 18. Tak, tak. To každý ten hráč má svý v té bodové ohodnocení. Prochází testy, svalovými testy především, protože každý ten quadruplek je trošku jinak postižený. Někoho to zasáhlo víc, někoho míň. A vlastně ty 4 hráče na hřiště můžou dát maximální součet 8 bodů. To je, když to řeknu, já jsem třeba za 2 body, jako mý postižení, a lidi, co jsou na tom líp než já, tak můžou mít maximálně 3,5 bodu a lidé, co jsou na tom hůř než já, tak můžou mít minimálně 0,5 bodu. A tenhle ten součet může dát maximálně 8. Takže když dám příklad, na hřišti můžou být 4 dvojky, jako jsem já, nebo 2, 3,5. No a když máš třeba 2,5. 4 lidi je maximum, to znamená, když tam máš 4 půlky, tak prostě jsou za 2 body a nazdál. Ano, no. Je to jejich smůla, no. Takže vždycky tam je potřeba být nějakého silného, nějakého takového zaměřeného, tak a sestavovat ten tým nějak takticky asi. Přesně tak, tady to je důležité. A to děláš ty, protože ty jsi kapitán, že jo? Prostě reprezentace, nejlepší. Tak jsi nejlepší, ne? Nejlepší. To musíme si to říct. Jsem nejlepší, co tam zbyl. No. Všichni ostatní už zklamali a začali žít rodinný život. Přesně, začali zakládat rodiny a tak. Prostě nevydrželi. Ne, přesně, slabá vůle. A kdybychom se bavili o těch vozíkách, protože ty jsou unikátní, to jsou takový tanky, prostě opanceřované vozíky, že jo? Přesně tak, ty vozejky jsou dělaný na zakávku, přímo na míru toho člověka, jsou ze slitiny duralu, nebo ze slitiny hliníku, je to nějaký dural, občas jsou i nějaký titanový, ale vlastně se používají ty slitiny. A je to docela nákladná věc, no, takový vozejk stojí 150 a víc tisíc. Jako všechno pro vozíčkáře. Já mám pocit, že taková ta magická hranice 100 tisíc, jako u vozíčkářů, že všechno stojí 100 tisíc a vejš. A chceš něco dělat, tak si připrav stovku. Přesně tak. Švihadlo skáklo, to bylo. Přesně, kopačky třeba. Švihadlo za 5 tisíc. Kopačky a tak, to je 100 tisíc a vejš. A teď tady vymýšlejí kluci tady v Česku, začali vyrábět nějakou levnější variantu konečně tady. Tak uvidíme. Já ty můžeš vzít vozejk a přivařit na to lešeňový trubky a prostě... To můžeš. Hele, můžeš, ale jak... době se s tím jezdí. Tak loňský rok se nám zrovna nevydařil, takže... Tak přeskoučil rok. Tím bych se úplně nechlubil a řeknu, jak to bylo. Teda máme docela nízkou základnu hráčů. Prostě ten sport je málo docela... Hráčů. Je málo hráčů. Ten sport je fakt docela náročný, jak časově... Fyzicky. Tak fyzicky především a strašně těžko se schánějí hráči. A je to i spojené třeba s cháním peněz?
Je to možné. Jak si skáníte, nebo jakoby, kdo to platí prostě, jakoby, když to řeknu úplně blbě? Donedávna vlastně do toho loňského roku jsme převážně to byli privátní sponzoři. A nebo sami si to platí? Co? Buď si to platíme taky ze svý kapsy, byly takový roky, že prostě nebyly peníze a tak prakticky jezdil ten, kdo byl ochotný si to zaplatit, že se jelo na turnaj, řeklo se, bude to stát tolik a tolik, na osobu je to tolik a tolik. Takže to není o tom, jako fotbalista vydělává prostě strašný peníze a různých sportovci, tak tady to je spíš o tom, že ty peníze do toho cpeš. Přesně tak, musím říct, že většina, snad každý rugbysta pracuje, aby vůbec mohl hrát rugby, takže všichni chodí do práce a potom následně... Takže je dobrý, že vás to žena, jako, že nesedíte doma. Vytváříme nějaký hodnoty, no, aspoň. Mně přijde, že tady u nás je to tak přesně obráceně, že čím člověk toho dělá víc a snaží se být prospěšný pro tu společnost, tím víc je na tom bitej. No, že... Jo, že vlastně ti dají míň, protože to nepotřebuješ. Přesně, ty seš soběstačný, ale to, že je to mnohem nákladnější takhle žít, už jak kdyby ty úřady nevidějí. No, že... no, já věřím tomu, že se blízká na lepší čas, že lidi budou víc uvědomovat. Snad jo. Snad se přibližujeme víc trošku tomu západu, kde to takhle funguje, no. Čím víc toho ten člověk dělá, tím víc je podporovaný a tím víc toho dělat může a být prospěšnější pro tu společnost. Mluvil jsi o Kanadě a teď jsem měl nějakou schůzku jednoho partnera novýho, který snad budeme mít a tam šéf té firmy je Kanaďan a říkal něco o tom, že v Kanadě už to nehrajou. Hrajou. Tak asi to byl nějaký jiný sport, že to zakázali. Že něco zakázali, že už to jako nesmí hrát, nebo co? Oni to tady jenom přejmenovali, tam se... tak oni to přejmenovali, no, tak oni tam to zakázali. Se to ano, jak to vzniklo, jak se to jmenovalo skutečně Motherball. Ano. Ale pak si uvědomil, že to nebyl zrovna dobrý marketingový tah. A pro schánění sponzorů a tak, to nebylo moc dobrý. Tak se to přejmenovalo právě na Wheelchair, jakby... Přes to quad rugby to nějak přešlo, jakože čtyřkový rugby se to přejmenovalo na wheelchair rugby, ale hraje se to stále, byly dokonce na paralympiádě, je to jeden z nejlepších týmů na světě. Kdy jsou největší velmoci quad rugby na světě? Na poslední paralympiádě první byla Austrálie, druhá byla Amerika, třetí bylo Japonsko, čtvrtý byla Kanada právě. Jo. Pátá už nevím dále. Teď se čeká na vás teda. Když půjde to napadne? No to je už balíme. Až vyhrajeme Cčko, potom Bčko, potom Evropu A. On tak máte na to 4 roky, že jo? Tokio bude. No, jasně. Každý rok jedno písmenko. Každý rok si prostě vat jednu čárku. Jo, v Kanadě to myslím, že vzniklo dokonce už nějakým 68. možná. A tady 92, 93? No, tak tam je ta rezerva. Tam je ta rezerva. Tam je, určitě to je tak, ale oni to hlavně mají jako svý zaměstnání, dá se říct. No. Ten sport je tam profesionalizovaný, takže už ta reprezentace nedělá nic jiného, jenom že hraje rugby a trénuje rugby. Což se strašně projeví, no. Zatímco ty chodíš do práce a pak hraješ rugby. Já chodím do práce, pak hraju. Když se s klukama sejdete. Přesně, když se s klukama sejdem a nemá někdo nějaký jiný povinnosti, když se podaří odjet na turnaj a tak dále, no. Když se podaří sehnat peníze na vozejky a všechno se to točí pořád kolem tady tohohle. Jak dlouho ještě budeš hrát rugby? Já doufám, že to nejde. A kolika se to dá hrát, nebo máš nějaký, jako vidíš kolem sebe, já nevím, 40-letý, 50-letý? Vidím, určitě. Na vysoký úrovni. Určitě, už třeba nejsou tak rychlí a tak, ale jsou tam ty zkušenosti. Jsou tam mazáci, já hraju to těma zkušenostma, no. Co máš nejvíc plánu? Co mám nejvíc plánu? Nejvíc plánu mám se zdokonalovat v rugby, no. A, samozřejmě. Takže spíš jí a hraješ rugby. Občas něco udělám pro cepu. Občas něco udělám pro cepu. Ne, ta práce v cepě mě hodně baví, máme skvělou šéfovou samozřejmě. Alči Jančíkova zdravíme. Ano, zdravíme Alči Jančíkovou. Máme rugbystický tetování. Tam máš svůj příběh, jsem viděl. Je to tak, no. Děláme to kluci tady v Praze, Johnny King Tattoo. A je to můj život, no. Je tam sloup. Je tam dítě s rugbyovým míčem a následně tam dospělej chlap na rugbyovém vozejku, no. Nejsou to teda mý portréty, to jsem nechtěl, je to spíš taková abstrakce, jasný. Ale... Symbol, prostě. Je to ten symbol toho mýho života, no.
Tak jo, hej Jardo, my ti poděkujeme za tvůj čas. My jsme tě tady ukradli, jak jsme tě asi přivezli zpátky. To je bezvadné. My jsme takovou krátkou výjížďku tady okolo Černého mostu. A to je tady hezký teda. Popřejem ti, aby se ti dařilo, aby se ti plněny svoje sny, aby se zlepšoval v rugby. Aby si potkal ty správný, ještě ty parťáky do toho rugby, pořádný, to by bylo super. Jo, aby tam přišli další, pořádný dříče. Ne, že by teď byly špatný, ale kdyby byly nová krev, kdyby byla. To právě k tomu mělo sloužit tohle video, kdo to vidí a má zájem si zahrát opravdu, jak si říká, nejlepší sport na světě. Přesně tak. Tak prostě přihlašte se, až jsme vlastně neřekli, ty jsi říkal, vozíky stojí 150 tisíc, všechno je drahý, ale když někdo bude chtít začít, tak prostě může, že jo? Jasný, mu počíte, ale naučíte ho to. Máme nějaký vozíky, máme halu, máme lidi. Stačí jenom přijít a vyzkoušet si to. Jsme v Praze, Český rugbyový svaz vozíčkářů, stačí si to najít, veškerý kontakty jsou tam. Bomba. Nic jinýho. Bomba. Hele, díky. Hele, díky. Já čau, ahoj. Čau. Čau. Ale doufám, že to něčemu bude.